zjistit, jaký máte problém, abych vám mohl já co nejlépe nemám problém pomoci. S váma. Samozřejmě, já to chápu. Já jsem prostě, já jsem snaží já jsem pomoci, se vás, dobře, takže vy mi to nerozumíte. Pokud vlastně chcete reklamovat váš vůz, je nejdříve nutné obrátit já se na autorizované prodejce. Já jsem vám řekl, že jste mi zaseknutá deska, já nic nereklamuju. Dobře, tak v čem je tady problém? Dáte mi ten telefon na toho člověka, nebo mi nedáte? Mě zajímá tedy, jaký máte problém, abych vás mohl co nejlépe nasměrovat. Poslouchejte mě, já nechci nikam nasměrovat, já se umím nasměrovat sám. Pokud chci vlastně telefonní číslo, nebo mě na něj spojte. Pokud máte jméno zní Milan Šalamoun. Pokud máte zájem o vyjádření našeho reklamačního oddělení, mohu vám dát případně já se vás jméno, případně fakt. Ježišmeravi, co zase žlutá deska do prdele! Já nic nereklamuju! Případně rozumíte mi? Nic nereklamuju! Mám otázku pro opravdu technického ředitele pana Šalamouna. Ten mi na ní odpoví. Vy nejste pan Šalamoun, takže mi na ní neodpovíte. Neskoušejte mě cvičit a povídat mi jako zaseknutá deska o nějakém reklamování a nereklamování a podobně. Ptám se naposled. Dáte mi ten telefon na ně nebo mě spojíte? Mě zajímá, jaký máte problém. Mě nezajímá, co vás zajímá. Takže pokud takže máte dobře, vy dotaz, mohu si ho zaznamenat, mohu ho předat na další na napříč takže vy mi prostě, dobře. Nastartoval jsem si auto a řeším to svým způsobem. Jedu na Pankrác. Vážený človíčku nešťastná, udělám takový průser, že se vám o tom ani nezdálo. Dobře, pokud máte protože jako já se s váma nebudu bavit o nesmyslu. A nebo o smyslu, protože vy, jako človíček, který někde sedíte u telefonu, mi těžko vyhovíte. Ano, samozřejmě, já říkám, že jste váš dotaz. Já jsem se zeptal. Přijdám na příslušné oddělení. Já nechci žádné oddělení! Oddělení já chci jednoho člověka. Kvalifikovaně vyjádřím. Já jsem se dost kvalifikovaně vyjádřil, nebo prostě vy nechápete. Promiňte, ale vy jste mi zatím nic neřekl, vy jste mi neřekl. Já vám ani nic říkat nebudu, já jsem vám řekl, koho chci. Tudíž já vám skutečně nemohu v tuhle chvíli poradit a říct vám další náležitost. Dobře, já to vyřeším tím, že si jdu na vás stěžovat. Samozřejmě, to je vaše právo. To je moje právo, protože vy jste tupé hovado, které někde sedí, dali mu moc sednout si k telefonu, aby mohl srát lidi. Takže na tohle to budu chtít vyjádření, jestli jste přínosem pro firmu Peugeot, anebo ji škodíte. Protože tak, jak jste mě vynasral, mě ještě tento týden nikdo nenasral. To se samozřejmě omlouvám, já se vám snažím pomoci. Takže vy se snažíte opravdu mě rozuřit. A človíčku nešťastná, jako vy si zahráváte s tím, že já tam taky přilítnu, mě to bude trvat chvíli. A bude strašlivý problém v tom, že já si daleko nechodím pro facky. Takže až se tam objevíte, protože vás budu chtít na oči, tak se může stát, že se mi spíjí ruce a natáhnu vám takovou facku, že vám slezou uši na jednu stranu. Já samozřejmě chápu, že pokud máte poruchu s vaším vozem. Ne, já v tom autě kurva sedím, ty debile! Dobře, tak v čem je tady problém? V čem je problém, že chci telefon na tohle člověka? A nebo mu ho chci spojit? Stačí! A já se vás ptám, jaké záležitosti s ním chcete mluvit. To je naprosto jednoduché.